Od srdce k životu vidím pár rozchodů, nevidím nic, co by mělo být. Asi něco musím říct, aby to tak nešlo dřív. Záhnutá jako kdysi, když mi pohodili třetí kdysi. No i mladou taky, ale nevidím cestu zpátky. Rok a 4 měsíce, rok to bylo, potom to zhaslo a bylo hned. Je to tady, že jsem nesměl svět, já repuju a hned teď Mike Laslo jede na scénu. Já ti to řeknu, vždy po séru, mám tě v prdeli, teď, že ti znevím celý svět. 1 měsíc, 2 měsíce v pohodě, luxusní vztah, ale potom se zjistilo, že někdo je krach. Vztah nebyl dokonalý, nebyl takhle fajný, jako jsem si myslel, asi to byl v životě nějaký průser. Byl to vztah na měsíc, ne na rok a 4 měsíce, ale potom se něco stalo, co mě bolelo nejvíce. Moje srdce trápí se, moje srdce ničí se, ale já jsem tady můžu starat a více. Píšu texty, mám vztah, nejsem ale vrah. Co si smyslel o mě teď, že já všechno můžu teď. Je to přesně to, co jsem řekl, že rapuju a změním toto svět. Já jsem Mike, tak dej mi like, nebo tě vyhodí poznatky. Mám tě prdeli, že ty si o mě říkal, že nemůžu nic pochopit, že neumím rapovat, že neumím stagnovat, že neumím rapovat a jenom zpívat. Chodím s tebou ven, každý den, říkáš si, že je to pro ono, je to přesně ono, co jsem ti řekl, že teďka změní tento svět. Michal rapuje, Michal stagnuje, Michal zase dělá ty byty,